Tak ahoj, vítejte u 7. dílu. Vůbec nevím, co nás čeká. Tak uvidíme. Ani nevím, kde je. Jo, ani nevím, kde už jsem byla, ale tady asi jo, tady taky. Tady je naposled. Tak ještě se zase rozpomenout, jak se to ovládá. To nebylo tady. Myslím si, že už jsem tam byla. Přibyly nám tady nějaké nálepky. Tak to je neméhlo malý. Myslím sebe. Tak nevím, co je tohle. To byly ty bažiny s komárama. Ne, to byla ta stavba. Stavba, spíš nějaká skládka. Jo. Tak, tady jsme zmokli, si pamatuju. Teda opět nevím, kde to je. Tohle je poslední, kde jsme byli. To je ten pršavec. Mně teď nenapadá, kam jít dál. Na horách jsme byli. Taky. Ani jsme se neprohlíželi tu další. Tohle jsme se neprohlíželi, ten příběh vlastně. Poslední. Ta skládka. Čtej, nemá aspoň název. Jo, já si ještě zapnu chat, když jsme u toho. Nevede.
zapeklitý. Zajímavý, že tady nemám nic najítýho, ale já si myslím, že jsem tady byla minule a že jsme to dokončili. Nebo ne? Já se musím podívat ještě jednou. Já mám za to, že to byla ta skládka. Jsme byli, že jsme nenašli ani jeden knoflíček. To možný. Nebo nebyli, tak si to pletu s těma těma. Tak to je to pokračování, takže. Tak jeden na ostro. Už nemáme, jsme odmotaní. Šedíme. Ne, jsme, jenom jsem ho nechtěla. To asi bude trochu toxický. Ty. Kam tohle vede? To teda netuším. Bych asi potřeboval nějakou lodičku. Jedině. Netuším, kam to vede. Jo, ale chytil se. Už jsem myslela, že se zas, že je zas dole. A asi jdem správně. To jsem ráda, fanem. To je záludný nějaký. Pak to tam bylo. Ježišmarja, tak už to víme. Dáme ještě jedno. Ještě jednou. Čekalo se to povede.
mojí ruce dneska. A Infa.cz, ahoj. Přišel se podívat na neštěstí druhých. Teda, jak se tam dopracovat? Já si myslím, že asi nebudeš jenom ty. Že to budu hlavně já teda. Myslím, co tady s tím. Já se nechci pouštět. Jde. Nějak se nechce držet dneska. Dneska se nechce držet. Tak to bude fakt dnešní neštěstí, se to mělo jmenovat. Možná to ještě přejmenuju. Ještě chvilku a jdu to přejmenovat, ten díl. Myslím si, že nebudu daleko od pravdy. Já už opatrně, už se nechci. Právě tady zhoupnout. Jako jenom zhoupnout. Ale tak to je jedno, jestli se vyskočím a zhoupnu, anebo se zachytím a zhoupnu. O bože, my jsme nešťastní dneska. A dost. Pomalu a opatrně. Jo, takhle to půjde. Já musím použít správný prsty. To kolik těch uzlů tam udělám. Pak to půjde. Už je v sedmém. Díky bohu. To možná ještě chvilku bude. Takže mu to nespálí tu nitku, že? Kam teď? Když se to radši teda zavážu. Proč vám? Tak ještě jednou. A to jsem myslela, že dneska moknout nebudem. Ach jo, já už nechci tady.